Dobrý den. Dnes mě nezbývá nic jiného, než se vyjádřit k seznamu. Zprávy ze seznamu jsou opravdu někdy trošku podivné. A pokud za nimi stojí Janek Kroupa, tak je to dvakrát podivné. Já bych strašně rád, jak už to občas říkám, Janka Kroupu pochválil. Strašně rád bych řekl, Janek Kroupa je úžasný člověk, zaslouží si naši úctu, náš obdiv. Jenomže moje zkušenosti s Jankem Kroupou jsou tristní. Bohužel, mě to mrzí, ale moje zkušenosti s ním, jako to je bída, opravdu bída. A pokud jde o seznam, tak to je to samý, jo. Já teď přijdu jako s takovou zprávou nebo informací, kterou jsem už několikrát řekl, ale Seznam a Sabina Slonková a Jiří Kubík, lidi, kteří naprosto manipulovali s reportáží, manipulovali jednoznačně, manipulovali s Vojtou Pokošem. Ale to teď jako bych ani snad rozebírat moc nechtěl. Jednoznačný je to, že Janek Kroupa teď přišel s největší bombou, s největší informací, že místo předseda vlády, pan Hamáček, že chtěl zobchodovat informaci o Vrběticích, že chtěl odletět do Ruska a nabídnout zametení této stopy, této ruské stopy, zametení toho, že Rusové za něco mohou, tak zametení za 1 milion Sputniku a za domluvení schůzky nejvyšších představitelů Ruska a Ameriky v Praze. Vypadá to jako úžasná věc, vypadá to jako bomba, mohlo by se nám to líbit. Ale říkám znova, vzhledem k tomu, že zatím stojí Janek Kroupa a Seznam, tak jako mám velké pochybnosti o této pravdivosti, o tom, že to tak je. I když zase samozřejmě Janek to předkládá, tak je jako, že to je snad jasný, že on by to jinak neudělal, kdyby ho to nevedlo k tomu závěru, že má pravdu, že jo, to je snad samozřejmý. A já třeba můžu říct, že nejvyšší státní zástupce, pan Zeman, na nás může působit všelijak, může nám být sympatický, nemusí nám být sympatický, ale to, co on říká o tom, jak proběhla schůze poslanecké sněmovny, kdy opozice teda vyvolá jednání, vyvolá zasedání sněmovny, to se jako odehraje, přijdou představitelé, ať už jsou to ministři, ať už jsou to šéfové služeb tajných, ať už je to BISKA, ať je to policejní prezident, ať je to nejvyšší státní zástupce Zeman, ať to lidé tam přijdou a měli by teda se k problematice nějak vyjádřit a nedostane se jim prostor. A opozice to pak jako vykládá tak, že teda jako samozřejmě za to může za všechno Hamáček a může za to za všechno vláda. Tak já tady nechci nikomu stranit, vůbec ne. Jenom jako normální běžný občan se k tomu vyjadřuju, jak to na mě působí. A chci tady říct hned na začátku. Víte, ono jako destrukce, to umí úplně každý. Ničit umí každý. Destrukce je to nejjednodušší. Podívejte se na Šlachtu, jo. Tak ten, že jo, dneska si založí politickou stranu nebo hnutí, chce jít do voleb, tváří se, že on nejčestnější policista ze všech. A co dokázal? Dokázal to, že vtrhnul na úřad vlády s velikou slávou, tam probíhá zatýkání, úplně nesmyslný. Všichni, kdo tomu trošku rozumíme, tak víme, že to bylo divadlo, nic jiného to nebylo. A prostě tento policista de facto svrhnul vládu s tím, co tam odhalil za obrovské problémy. A nakonec z toho vyleze pár kabelek. Je to něco nechutného, je to neuvěřitelné, co se prostě může tady odehrát. A dneska tento pán jako se tváří, že teda on je ten hrdina. A co je nejsmutnější na tom pro mě, že je hromada lidí, který to vidí opravdu jako hrdinství, že on si dovolil vtrhnout na úřad vlády a on si dovolil klidně Nečase tam teda osočit a napadnout a tvrdit, že Nečas prostě je ten největší zločinec. A nakonec z toho vyjde,
Nečasová milenka, dneska manželka, která teda dostala pár dárků. A nebudeme tady mluvit o tom, kolik dostávali dárků jako dámy před ní a kolik dostávali dárků dámy i po ní a tak dál. To je prostě celý, všichni to vnímáme, že je to účelový. Prostě na úřadu vlády tenkrát prostě se vtrhlo bez jakýchkoliv skutečných důkazů s tím, že nějaké důkazy najdeme. A to je to, co se u nás právě odehrává. U nás velice často někdo někoho napadá, osočí, obviní, bez řádných důkazů a čeká, že teda nějaký nakonec vyplavou na povrch. A když se to nestane, tak co je pro mě úplně strašný, tak těm lidem to projde. Těm lidem to projde a jako by se nechumelilo. Prostě něco neuvěřitelného. A tady ten, co jsem teď jako schválně řekl s úřadem vlády, když Nečas byl premiérem a co se tam fakt stalo, a jak ta policie zafungovala, no, jako za normální situace by všichni tito lidi museli skončit a museli by nést odpovědnost. A dneska, co se tady děje? Janek Roupa opět přichází s obrovskou bombou. Jo. A já do tohle toho nechci pořád zatahovat můj případ, ale musím, mě nezbývá nic jiného, musím znova říct svoji zkušenost s Jankem Kroupou. Janek Kroupa, který fakt vystupuje všude jako ten nejčestnější a nejférovější kluk, který on přece musí těm čtenářům a těm divákům předkládat tu pravdu, co on zjistil. Ale v mém případě několikrát opakovaně zmanipuloval reportáž nebo uváděl nepravdu. Já vám můžu říct jenom, řeknu pár příkladů. Najděte si, televize Nova odvysílala pořadu Na vlastní oči a tak dál, odvysílala pořad, kterém Janek Kroupa zpovídá Hofmana. Hofman byl kluk, který mu bylo 17 let, když se dostal na místo činu v roce 1993 v květnu, kdy tam přijel ještě s jedním kamarádem, s Brouzdou, přijeli v autě, neměli řidičák, přijeli, viděli pachatele, viděli nějaké střílení a tak dále. Tento člověk u soudu jasně řekl, přišel, kouknul se na mě, řekl, tento není. Brouzda přišel, řekl, tento není. Hofman přišel, tento není. Po mnoha letech Janek Kroupa jde obtěžovat pana Brouzdu. Pan Brouzda říká, já vám nic říkat nebudu, už jsem řekl jasně, jinak to není. Ale přesto přemluví pana Hofmana a Hofman začne vykládat bludy. A Hofman tam přímo, si najděte tu reportáž, ta je úžasná, celá reportáž běží v tom duchu, že teda to všechno nahrává v můj prospěch, že teda budu nevinný a tak dál. A na závěr ty reportáže, jako tam prostě Janek Kroupa vyspovídává právě Hofmana, který stojí teda zády ke kameře a Janek se ho ptá, jak to teda bylo. A Hofman tam začne vykládat, že on se bál, protože já jsem šel po schodech a hrozil jsem mu prstem. A teď víte, on když byl, jak byl holohlavej, jo, jak byl plešatej, nebo co takového tam říká. A Kroupa takovouhle reportáž odvysílá s tím, že Hofman mu potvrdí, že mě ale poznal, že jsem to byl já, kdo střílel, ale že on to u soudu neřekl, že tam se bál. A když potom, po nějakém čase, jsem se na to jako jich ptal, tak jako víte, to nejstrašnější na tom je, když tito lidé, ti autoři těchto reportáží vám pak řeknou, no my víme, že on si vymýšlel ten Hofman. No Hofman si vymýšlel, protože Kroupa ho k tomu de facto dovedl. A existuje reportáž, která jasně ukazuje, že já jsem nikdy holohlavej nebyl. Je to tak, že když vás vede eskorta po schodech někam k soudní síni, máte svázaný ruce, tak komu asi tak budete hrozit. Nehledě na to, když tam kolem je hromada lidí, který jste v životě neviděli. Hofmana jsem v životě neviděl. Nikdy jsem nebyl u žádného poznávání svědků, rekognice in natura. Jo? Nic takového neexistovalo. Takže já jsem ho v životě neviděl. U toho soudu jsem ho viděl, až když stál v ohrádce pro svědky a tam říkal, koukal na mě a ukazoval soudci, pane soudce, tenhle ten člověk to není, kterýho jsem viděl střílet. A potom po pár letech Kroupovi zase vykládá, že mě poznal, ale že se bál to říct, protože jsem mu hrozil prstem a jak jsem byl holohlavej. A tam je vidět, že jsem holohlavej nikdy nebyl. Teďkon, co vidíte, to jsou nejkratší vlasy, jaký jsem v životě měl. A u toho soudu, když se podíváte na fotky z toho soudu a na ty reportáže, tak jsem měl vlasy mnohem delší. A sám Klíma nakonec řekne, když pak mluví někde s Pokošem, že přece Hofman lhal, že to víme všichni. No takže Kroupa odvysílá reportáž, o který ví, že není pravdivá a předvádí lidem jako pravdu. To je jedna věc. Druhá věc, když se vrátím k tomu, kdy Kroupa jde svědčit k soudu v mém případě, jde svědčit o tom, že mu Vojta Pokoš mimo kameru řekl, že já nejsem pachatelem. A Janek Kroupa tam přijde. Nejdřív teda advokátům řekne ano, já to dosvědčím,
žádný problém. A když tam přijde do soudní síně a já se ho zeptám, jako já tam sedím, že jo, ptám se ho, řeknu, pane svědku, mohl byste říct soudu, co vám řekl Vojtěch Pokoš, když jste s ním natáčeli reportáž mimo kameru. A místo, aby čestný a spravedlivý Janek Roupa řekl, ano, Vojta Pokoš nám řekl mimo kameru, že to bylo jinak, že ten Kajínek to nebyl, tak on vám řekne, no víte, ono to je už skoro 3 roky, já už si to nepamatuju. Tak tenhle ten investigativní novinář, který je tak úžasný, tak on si nepamatuje, co bylo před 3 rokama v takovýhle zásadní věci. Jo. A to není všechno. Další vám můžu říct. Jo. Janek Roupa, jak je fakt úžasný. On odvysílá reportáž, kterou natáčí s mým bratrancem, Jaroslavem Paulusem. Jaroslav Paulus je člověk, který mi měl zajistit při mém útěku z Mírova, mi měl zajistit v Praze bydlení. Všechno bylo domluvené, zajištěné. On to neudělal. A proč to neudělal, tak já jsem musel improvizovat. A kvůli té improvizaci dá se říct, že jsem se dostal zpátky do vězení. A aby můj bratrnec Jaroslav Paulus nevypadal opravdu jako ubožák, který se na mě vykašlal, no tak on se domluví s Jankem Kroupou, natočí reportáž a on tam vykládá o tom, že on mi ten byt zařídil, ale že já jsem tam schválně nešel a Janek Kroupa to odvysílá a tváří se jako je pohoda. A když nakonec dojde třeba k mýmu přiřazení, další věc, jo, z věznice Karviná mě přiřadějí do věznice Mírov na podkladě toho, že tam mě prostě nějaký udavači zase si vymýšlej, že chci utíct a Bůh ví co. No tak Janek Kroupa neváhá, domluví se s Jaroslavem Paulusem, s mým bratrancem milovaným a udělají článek o tom, že Jaroslav Paulus věděl o tom, že já chci z té Karviné uprchnout. Přitom to není žádná pravda, je to lež, já jsem s ním nebyl v kontaktu, vůbec jsem s ním nikdy nemluvil. Ale Janek Kroupa takovouhle zprávu otiskne a řekne, že to má ověřený, že to má z důvěrných zdrojů a má to ověřený. A je to lež, jednoznačně. Takže jestliže já mám s Jankem Kroupou takovéto zkušenosti, tak proč bych měl Jankovi věřit to, co tady teď on vykládá, o Vrběticích a o panu Hamáčkovi a o tom, co se tady zase děje za spiknutí a co se tady odehrává. A na podkladě informací Janka Kroupy tady se vyvolá schůze poslanecké sněmovny, opozice to samozřejmě využije, ať to využije, to je v pořádku. Víte, já tohle to vůbec nehodnotím. Politické boje, to je, víme všichni, jak to funguje, ať si tam bojují, ať si tam každý přiřejvá svoji polivčičku, ať si tam každý schání voliče a schání body, to je v pořádku, to je jejich věc. Ale když se podívám, na jakém podkladě, na jakém základě to celé vznikne, tak se na mě nezlobte, že musím dojít k závěru, že pro mě, bohužel, to až tak důvěryhodné není. Samozřejmě budu rád sledovat, co se odehraje, ale bohužel Janek Kroupa a Seznam, paní Slonková, pan Kubík, jako ta důvěryhodnost, tyhle ty lidi si ji sami nabourávají, oni si ji sami ničej. Ale nevadí jim to tvrdit, že oni jsou ti čestní lidé, oni jsou ti slušní lidé, oni jsou ti spravedliví a já jsem ten zločinec. Takže zločinec vás zdraví, mějte se krásně, přeji vám krásný dny, cože, jsem chtěl ještě něco dodat, ale už to ani dodávat nebudu. Mějte se krásně. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.